Ahojte a dneska tu jsem s kamarádkou a budeme dělat hloupost. Ona si brala tu nejdražší zmrzku. Já tady mám pozdravit lidi a jakoby jdeme. Už tady vidíte. Jo. Tu si nevšimněte, mi tady přihlásí zprávy, teda ani nevím odkud. No, takže já si brát tu nejdražší zmrzku. No. Mluvím. Asi jdeme na to, no. Takže my jdeme. A můžete mi napsat do komentářů, jak se vám to moc líbí, jo. A bude part 2, jo. Protože jsem ještě nevydal nic, ale vydám, jo. A jde mi něco jenom z Hello Kitty, ale to bylo napsané, ale už jakoby přemýšlím, že v tom part asi 2 tam bude, no. Takže tak nějak asi, no. Já vyskakuju z auta, nevím proč. No, tak to máte zase to, no. Tak kam jedeme asi domů, nebo já nevím, kam jedeme, prostě jdeme někam, někam jedeme, jo, to mě jako nezajímá. Prostě jedem kamkoliv, no. Já jdu hodit asi, hele, já jsem v tady tom dílu, jsem tam jízdila dělat do bazénu. A jdeme právě domů, jo, jdeme domů. Máme barák naproti mělku. Tak nějak. Takže tak. Že máme hotové baráky, ne? Prostě tak nějak. Ale kdybyste viděli můj barák, tak tam neběhejte a nezvonte tam, jo. Protože já budu natáčet klip a nechci, abyste mě vyrušili o tom. Nebo budu hrát tak random hrát. Je tam prostě, tady máte zase to. Prostě tady to máte. Takže já jsem doma. Ona, to je na téme kamarádka Nataša. Nataša, se na to bude dívat, tak mě asi zabiješ, nebo já nevím. Protože, nevím, no. Prostě mě zabiješ, no. Takže tak nějak. O tom partu se zvlášť budeme volat. To vím jistě. Takže tak nějak. No. Prostě. Já jsem nechci pana, takže toho nevšimněte vůbec. Budu tam zprosta, takže asi ne. No. Takže tak asi no. No. Ti to Kai nepustí, no. Takže já si napsat tam Hello Kitty Girl. Na house teda. Což tak, no. Takže já to mám hezkou barvu, co mi strašně líbí ta barva. Pardon, já jsem fakt nechci, pardon. Tak tady vidíte, že tam napsala Hello Kitty House, jo. Tam to naproti, je to od Nataši, to je moje nejlepší kamarádka Nataša, to od Nataši, prostě ona to neumí ty páčka, takže Nataša je moje nejlepší kamarádka a já jdu k ní. Takže já jsem u ní, každopádně, prostě, no ona je spíš u mě, no, nebo já nevím, ne, není u mě, já si dělám takže já jsem u mě domů, to je hezká, tam můžu dělat salto Gini lakadí, prostě skáču na sídlo vlastně tak nevím. Vidíte ji tam, jedu prostě, no tady, to prostě very good is, prostě good is. Mě by zajímalo, co on dělá. Ona má jít za mnou, ale nejde, protože ona tam něco dělala. Nevím co, to je jedno, prostě ona je taková furt. A to tu, no. Takže tak nějak. Ne, pipka, no. Prostě to je kráva. To je moje kráva, takže to vejte pozor. Takže nebude se mnou natáčet. Ale někdy bude vadně, to bude mít celé, to je jedno. Prostě logika, no. Ale to prostě já vlastně sourozenci a ty tam mluví do toho furt dokola. Takže tak, jak no. Ona mi krade dárky, chápete? To ona mi prostě kradla dárky. Prostě, ona mi kradla dárky. Prostě vidíte, ona mi krade dárky, prostě ona mi krade dárky.
To je Grinčátko. Grinč. Ona říká, že je Grinch, no tak to je velký Grinch. Oh my god, no. Fakt je Grinch. No. Každopádně, když tam budu psát, tak už nebudu mluvit, protože to má teda psané, ale bude to mluvit asi 2krát, protože to mám mluvit 2krát, když tam je napsaný. No. A my jsme potom vlastně šli tu, no. Tady nějak. No, prostě jsme tady do mě doma, jo. Pohodízna. Jsme se dívali na telku chvíli, podle nás se přestalo bavit. No, takže tak nějak. Vlastně já jsem napsal, Pepe, pojď uklízet, ona skočila to, jo. Říká, pojď uklízet, takže já jsem pojď uklízet, ona, jo. A já psala, jo. Jdeme, no, co napsala, já jsem si s ní dělala, ona chodí, ona je dobrá kamarádka, jako. Ale kdybyste ji poznali víc, ona vím, že prostě taková, ale kdybyste ji poznali víc, tak byste asi chápali, ne? Prostě to je hodná holka, skvělá holka, nejlepší holka. Takže tak nějakou. Čem to dělá na pážinu, prostě já tom, prostě jo, happy, prostě pána, happy, no. Takže tak nějak, prostě happy, ty vole jsem napsal. To jsem si říkala, když jste recitoval. Nevážně. Jsem se úplně smál, jsem se pochcela, já prostě a teď mi ty pásíš, prostě jsem to tam nepsala, ale neumím mluvit vůbec. Neumím mluvit, takže vůbec. V tom já neumím mluvit prostě. Já vám na to těším, že zítra budete umět na výbornou. Zdrhámla, prostě já jsem tam zapomněla, tak prostě jsem to zapomněla dám. Ne, mám tam, no dobré, zdrhála, prostě tam Kajsi, no, tu je prostě, já jsem ji potom vzala, jsem ji na začátku hodila, to byla, myslím, že to bude v nevím. Ona mě prostě tady hodila na moje pé. A on s ní chtěla, já jsem jenom jsme spolu. On se já jdu za ní normálně. Ať se fanku, takže to bude farhouse, to bude prostě, no. To já ne, takže ona se tam hraje. Čím to ona se tam hraje? Vy tam uvidíte, prostě ona se tam hraje. Spídám na kamery. Tu není. Taky není. Tu je. Ježišmarja, já jdu za ní. Jdeme za ní. Ty jsi šla hrát. Ty si hraješ, jo. No, jsem to pochcela smích. Takže já jsem měla musela jít za ní. Tu je. Tak nějak. No, prostě. Ona to někde zdrhla. Prostě ona tam někde byla, jo. To jste na auto, jo. Tak to ne. To zase, no. No, tak to ne, to tam nebude. Jedu pryč, prostě, ale já jsem se potom rozhodla, že jdu za ní, protože ona mi napsala něco divného. Takže tak nějak, no, prostě very good.
sejdu na zikma a potom druhým partu točím, jak tam hledám Sigma, jo. A točím teda. Protože tam to mám natočený ten díl, ale to se mi vůbec nepovedlo. Už vůbec. A my jsme se úplně pochcovali. Bez měčej. A pak jsem se úplně bez měčej. Co? To by potom neskačilo. Napsat co? No, co pana? Co? A kde jsi? Ono tu není, to v kde jsi? A tu je. Pojď, ale nic si jedeme, jo? Takže jedeme. A ti ukážu, kam jdeme, jo? Já. Jdeme tam, jo. Budeme dělat prank na policii. Prostě jsme šli dělat prank a to nám nevyšlo. Já prý vůbec nevím psát, takže vůbec. Takže jako very good, no. Jdeme dělat prank na policii. No, aby jsme to tam nešli, protože to nám to prostě nejelo prostě. A se musela zastavit tady, protože to prostě tam unostom v Brookhavenu. To prostě ne to a tady to už nejde vůbec. Prostě já jsem to doma čekala, jak jsem mohla. A to nešlo prostě. Prostě to nešlo. A já na to klikala a jít nahoru, ale tam prostě nešlo. Tak jsem potom otočila se. Jsem se otočila. Mě se prostě otočila, co jsem tu na druhou a na jednou došlo. Potom to na jednou zázračně šlo. Tak jsem si nalila benzín. Proč to není růžové? Je, ale to malinké, já to nechci. To malinké, to je také malinko. Ale chci takovou faru růžové. Úplně to prostě každý chce, ne? Úplně. Tak jsme jeli. Já jsem se potom chtěla omít ještě auto, protože jsem měla špinat, ale prostě špinala jsem na to měla prach. To mám prach, tak jdeme si omít, jo? Takže zmáčkám to. No a pak to nemusíme. A jedu. Mám čisté auto. Takže takhle jdeme. Prostě jsem tady něco chtěla udělat. To nešlo prostě, no. Tak tady jsem nikdy nebyla. Jsem nebyla ani, ale... Aha, to tam to jo. Máme. To nešlo, to tam nešlo vidět. Ale i tady můžu tam mít. Já mám to na kroužku, tady jsem taky nemohla mít. Prostě mám zakroužkované. Jo. Aha, ona má dobrou češtinu, ahoj lidi. Takže Natáško. Ovládala na...
čísnu. Já nevím čísnu, prachy. Ale prostě lidí. Všema tutoriál, jak si prostě smazat to. A jo, kdyby něco jsem chtěla říct, že ten outfit, tady ten, budu mít v partu 2 jiný a budu mít ještě taky něco jiného. Prostě ne, nemáš mě, no. A to prostě nebylo vůbec. A tady to jsem to šla. Akorát, že to prostě nešlo, až potom to šlo. A já jsem trvala na až to prostě půjde. Promiňte, já mám sorry, fakt lidi, ale jsem zkoušela, jak jsem mohla. Ale tady moje Nataška, ta formačka, jsem jí napsala, nemačkej to, nech to na pokoji a na foto, ne. Toto, no tak já už jsem nevěděla, co mám dělat, no. Tak já jsem prostě si vzala zbraň, že jo. A to mám něco taká od lidí, zmačněte si na to. A teď si vyberte tady, jo. My jste vybrali růžovou. A teď Ona to neuměla, první a potom to uměla. Ona to uměla, potom to neuměla, tak já jsem neviděla. A to vůbec neuměla, jako třeba vůbec. Vůbec to nevěděla, jako. Já jsem už nevěděla, co mám dělat. On to mačká, dívejte, teďka to mačká. Teďka to mačká. Nech to na pokoji. Jako tohle, to je jenom takový, jako není to pan ale prostě tohle je jenom jakoby upoutávka, jakože, chápete, to je, potom tam budu mluvit jako nenormálně, jako, já jsem potom řekl, a to prostě to ne, já tam budu mluvit normálně, takže tohle to je jenom jakoby, ne tutoriál, ale prostě, jako jo, to bude část, ale přivítání, jakoby, když tak nějak. Prostě divný, jo? No, to nevím psát, to umí všichni spát, ale já ne. Takže lidi, kde mi Hello Kitty Girl. Ale ne jako Hello Kitty Girl, ale prostě já jsem, no, prostě budete mi říkat prostě mi se líbí jméno tady, takže tady, ale jinak Hello Kitty je přezdívka, ale Hello Kitty Girl, tak se jmenuji. Jinak tady mi budete říkat, no. Já si to tady psal, neklikni na to, a to musela klikat, prostě, já jsem už nemohla. Takže tak nějak. Sorry, lidi. Mám fakt velkou, no. Je needit takovýho, prosím vás. Když budete třeba někde jinde, můžete editovat, ale teďka ne. A tady se už loučím. Takže to trvá hodinu, no, promiň, ale prostě trvá to hodinu, ale zase máš to hezky napsané bohem a tam zmíná trochu smajlíka, takže takže já vám přeju hezký den, krásný den, milovaný, hezký a mějte se hezky a ať máte prostě nejlepší svět. Bye!